Jan Zajíc, tak se jmenoval student, který přesně před 34 lety dobrovolně zemřel. Příčil se mu život v zemi okupované sovětskými vojsky i lhostejnost, se kterou Češi tenkrát svůj osud přijali. 19-letý rodák z Vítkova se stal po Janu Palachovi živou pochodní číslo 2. Jan Zajíc vnímal Palachovu smrt jako novou naději pro český národ. Doufal, že se Češi probudí a vzepřou se proti životu v normalizaci. Češi Zajíce zklamali a on se 25. února 1969 rozhodl, že se je pokusí ještě jednou vyburcovat. Polil se benzínem a zapálil. Ať moje pochodeň zapálí vaše srdce a osvítí váš rozum, napsal tehdy. Už i ve škole byl takový prostě, že mu to nějak nesedělo, ta láska k tomu Sovětskému svazu, že on prostě to viděl jako takový velký podvod. Kamarádka z dětství provázela také Janovu rakev. Šla v čele průvodu jako bílá nevěsta. Na církevním pohřbu se tehdy ve Vítkově sešlo několik tisíc lidí. Myslím si, že Honza by neměl klidný život, protože on by se s tím nikdy nesmířil. S tou okupací, jako spousta jiných lidí se s tím smířila. Jaroslava Štoleová říká, že nemá ráda oficiální pietu. Na svého kamaráda z dětství si proto vzpomene třeba, když je kolem této lípy. Stojí tady od roku, kdy s Janem končili základní školu. Jana Patrmanová, Česká televize, Vítkov.